Dobrý den, dnes jsme v Libereckém kraji na výjezdu a byl velmi zajímavý, protože jsme byli v Jabiltronu, což je česká firma, která dělá nejenom zabezpečovací zařízení, ale spoustu další elektroniky a byli jsme i ve firmě, která pro ně potom vyrábí. Byli jsme v eClevelandy, což je jedno ze science center, které vyrostlo v Liberci a které má taky velkou návštěvnost a vlastně tam se děti ze základních a středních škol mohou inspirovat k tomu, aby studovali a měli větší zájem o technické a přírodovědné obory. A stejně tak velmi zajímavá byla debata o národní politice, kterou jsme absolvovali na Liberecké univerzitě. Velká debata byla o systému hodnocení, o nové metodice, o novém zákonu. No a teď jsme tady v bývalém vojenském prostoru. Firma Aurel.cz dělá velmi zajímavý výzkum, který se týká autonomních vozidel, tedy auta, která se řídí sama. Takže i to je určitě budoucnost a bylo by dobře, aby Česká republika i v tomhle byla mezi lídry, protože je to vysoká přidaná hodnota a něco, co by nám slušelo, abychom nezaspali.